A já mám velkou radost, že můžu tady u nás ve studiu přivítat Petra a Pavlínu Valentovi. Ahoj, Pavlíno, ahoj. Ahoj. Ahoj, Dobrý Petře. den. Petr a Pavlína s náma spolupracují prakticky od samého začátku, nebo téměř od samého začátku, co Bevit vznikl. A myslím, že doteďka ta skupina, která je v Hradci Králové, patří určitě k největším, nejlíp vůbec největší v České republice. A přece jenom je to plus minus 8 roků. Už je to kus času. 17. listopadu to bude. 17. listopadu to bude 8 roků. A za těch 8 roků i, jak jsme se bavili, i u vás došlo ke změnám, posunům. A dokonce i v té faktické věci, že vy jste se z okolí Hradce přestěhovali dokonce na sever. Či můžete k tomu říct pár slov? Že teď žijete úplně v přírodě, jestli to dobře chápu. Co vás inspirovalo, nebo jaký byl ten záměr? Tak ten záměr určitě vznikal díky těm esencím. Jako to je to, co dnes teprve chápem. Že oni vás úplně změní. Změní vaše vnímání života, to, že člověk si může najednou dovolit určitý věci. I ta příroda je zdrojem nádherné energie, takže my tak celkově jsme se jako úplně sklidnili, ale není to o tom, že bychom jako žili nějaký chudší život nebo prostý život, ale spíše velmi kvalitní život. A ta příroda k tomu samozřejmě patří, ten prostor, to, že člověk ráno vstane a může vyjít jakoby na sádce toho pylu teď vlastně a slunce. A je to obrovský dár. Takže já vím, je to důležité. Je to spojené s těmi esencemi. Součástí cesty bylo i na začátku prostě ty oleje chápat jako pomocníka v podpoře zdraví, psychiky. Petr, vím, že vystudoval i tradiční čínskou medicínu a mnohé další pohledy. Můžeš k tomu říct pár slov, Petře, jak to u tebe probíhalo těch skoro 8 roků? Já bych to jenom opravil, já jsem mi vlastně nedostudoval, protože já jsem si uvědomil v rámci studia už, nebo v průběhu studia, že to nepotřebuju. Že... ten diplom, ten závěrečný, tady toto, jo. Že vlastně stejně, ať je to tradiční čínská medicína, která se vyučovala jakoby v Čechách, tak to bylo zaměřené na nemoc a ne na zdraví. A my máme trošku jiný pohled, že já prostě to, co chci, tak tomu dávám pozornost. A tam to bylo pořád jenom nemoc, i když tomu říkali syndrom. A přišlo mi to skoro to samé jako vlastně ta západní medicína, až na to, že se tam používaly jakoby přírodní postupy. Takže jsem si uvědomil, že to není ta cesta. A spíš z toho čínského pohledu mě potom zaujal jako Qigong a tyhle duchovnější postupy, kde bylo zaměření právě na tu vyrovnanost, na ten střed, na ten klid, na tu vnitřní esenci. My jsme, než to celé začalo, ta slavnost, tak jsme chvilku seděli vedle a to by možná bylo zajímavé pro posluchače. Náhodou jsme přišli k tomu, že jste použili oleje už při porodu vlastně a že to tam hrálo nějakou roli. Ano. Tak jak jsi říkal na začátku, vlastně jsme byli hodně zaměření na nápravu toho fyzického zdraví. Takže se hodně používaly ty esence tímto způsobem a přirozeně nás to přivedlo i k porodu doma. Byla to taková součást a tam bylo asi nádherné to, co říkal Petr, že vlastně to porovnání, kdy 20 minut po porodu mě a Elišku vlastně viděli, jak jsme na zahradě. Bylo to 21. července, teda bylo krásně. Že to vůbec nevypadalo, jako že bych já jako žena rodila.
No a esence vlastně byly součástí toho porodu. Bylo to je nepředatelný zážitek. To, co nám bylo jako dáno a to, co jsme si mohli dovolit vlastně projít tím porodem, tak bylo úžasné a zase za to děkujeme těm esencím. Je tam ta psychická podpora, ta krása toho všeho, že člověk vnímá úplně něco jiného, než nějaké ty strachy. Takže... A i Eliška vlastně hned dostala esenci levandule, vlastně na pupíček nebo na pupeční šňůru a do dneska jí je 7 let, tak ona neví, co to je vzít lék nebo injekce vůbec. Injekce nezná. Ani antibiotika? Ne. Nic takového. Ne. Tak bohužel, bohužel to je výjimka docela, jo? Protože na základní škole často děti 3x do roka, 4x do roka zažívají nějaké nemoci běžně, že? Jako pro mě, jako pro mámu, ty esence, co se týká toho rodičovství, byly úžasné, jako velmi důležité. A pořád jsou, ano. I vlastně dneska i syn třeba, když dělá přijímací zkoušky, on už bez toho nejde a všechno jde tak jako v klidu, s lehkostí. Jsou pořád u nás. Akorát se to teďka trošku změnilo, no. Že jsme začali používat jiné. Jaké to jsou teď ty oblíbené například? Nebo... Takže i když vlastně Petr procházel různou tou výukou a učeními a měli jsme k dispozici mnoho různých preparátů, jako co na trhu existuje, tak dnes můžeme konstatovat, že vlastně ty esence jsou s námi celou dobu a zůstaly u nás. Jsou vlastně jediný, který zůstali a to jsem zkoušel, co jsem potkal. Homeopatika, káňový soli, bachovky, různé tinktury, různé informační preparáty, ale vlastně zůstaly jenom ty esence, no. A zároveň i my jsme se hodně vzdělávali teda, protože já osobně jsem měla takový velký zážitek, kdy během 3 neděl vlastně se otec uzdravil z rakoviny. Měl jít už jakoby na operaci, měl rakovinu tlustého střeva, měl mít boční vývod, měl naplánovaných 5 operací a vlastně Coldet, Miracle a kadidlo. Tenkrát jsme mu to nasadili každé 2 hodiny 1 kapku a my jsme se s ním potom setkali a on vyprávěl, jak to vlastně probíhalo, že šel na to předoperační vyšetření a že lékař vůbec nevěřil, jste zdravej, že nemůže nic najít. Jako, ale musíme říct, že vlastně ty 3 lahvičky vykapal během 14 dnů. Že vlastně šel fakt po 2 hodinách a pravidelně pořád kapal a za těch 14 dní, 3 týdny byly lahvičky prázdný, ale on byl úplně změněný. To je krásný příběh, ale pro jistotu zopakuji disclaimer, který už jsem říkal, že vlastně toto je příběh, ale nemůžeme ho zevšeobecnit a nemůžeme říct, že to je nějaký návod na prevenci nebo léčení, že to je konkrétní příběh, spíš ho sdílíme z vědeckých a studijních důvodů. Ale pro nás to bylo pro mne, jako to bylo velmi zásadní, protože takový obrat během krátké chvíle to člověk přemýšlí nebo snaží se zjistit, jak je to možné. Jak je možné, že to lidské tělo se tak rychle dokáže jako obnovit, zregenerovat, uzdravit. A mě úplně jakoby stáhla neurověda, epigenetika. Potřebovala jsem to pochopit. No a vlastně tím, jak Petr procházel tím východním směrem, já jsem si vzala ten západní, potřebovala jsem ty důkazy, pochopit to, tak dneska... Ještě se zeptám k tomu příběhu. A tatínek to jak chápal? I pro něho to asi musel... Ne, on byl úplně změněný. Tam bylo právě podstatný, že u něj došlo jako k obrovský změně. On mluvil úplně jinak. On byl najednou jako takový jakoby ve vděčnosti, mluvil v klidu, nespěchal, usmíval se.
Úplně jako k obrovský proměně ale tam dokážu došlo. si představit, že měl nějaké dokumenty, kde ty říkali 5 operací, jak jsi říkala. A doktor mu vynadal. Jo. On mu řekl, Popisoval. podívejte se na to, mám tady pro vás naplánovaných 5 operací, co s tím mám teďka dělat? No. A začátek neměl lehkej, protože on tam vlastně přišel, oni mu to sdělili a doktor mu řekl, připravte se na nejhorší. Jo. No, tak on se nelek úplně asi, ale... A pak šla vidět ta transformace. Jo. A během 3 týdnů vlastně tam došlo k proměně a vlastně všechno to zmizelo na těle. Pak teprve to vlastně sdělil, že má ten problém, takže my jsme o tom nevěděli. Aha. A takže jsme to řešili takhle radikálně a povedlo se. A já jsem mu za to vděčná, že vlastně to ukázal, protože nám tím jakoby změnil to vnímání, ten pohled. A to je to, co bych jako chtěla říct, že ty esence vám ukáží, že ta změna je možná. A to je asi to nejdůležitější. A pak už člověk jako musí jít sám a začít jako to uchopovat, ale ten důkaz určitě dostane. A ta vaše cesta, tady ten západní pohled, východní, nakonec se spojil a vedl k tomu, že jste vytvořili takový nějaký svůj pohled, nebo jak to nazvat, nebo systém asi není dobré slovo. Ne. A nazvali jste to jednoduchost. Můžete k tomu něco říct? Povídej ty jsi tomu dala název. Tak o jednoduchosti dneska se hodně mluví. A myslím si, že je to jedna z těch krásných cest. Jednoduchost určitě neříká, že je všechno jednoduché, ale jakmile člověk, a to je to, co nás přivedlo vlastně tím zkoumáním, přivedlo nás to k tomu, že všechno máme k dispozici my sami, že vlastně nic nepotřebujeme. Nepotřebujeme ani ty esence. A tu esenci s velkým E máme všichni v sobě. A jakmile my se dokážeme s ní propojit, tak se všechno úplně otočí a dostanete obrovskou sílu a moc. A naše výuka není o tom, že bychom někoho učili, nějak jenom jako esence s malým E, esenciální oleje, vás jakoby propojí pomůžou vás propojit s tou vaší esencí. A nevím, jestli jsi to i uvědomil na začátku, vlastně, když jsi nazval bevitem, jakoby být s tím vnitřním, tak i po tolika letech vlastně se to pořád nějakým způsobem zesiluje. Co to vlastně znamená? S tím vnitřním to přesahuje úplně všude. Tak, to naše bytí, vlastně celkové bytí. A ta výuka není ani o tom, že bychom předávali nějakou techniku, ale pomáháme spíš lidem, jsem takový průvodci, bych řekla, než učitelé. Pomáháme lidem dojít k tomu společně i s těmi esencemi, k té své esenci, aby si uvědomili, začali ji vnímat a je potřeba ale někdy jim pomoct smazat, vyfiltrovat, odstranit různá přesvědčení, která si jako nazbírali, ty emoce a tak. A nejdůležitější asi na té výuce je, že oni se tam jakoby ukotví v tom, že mohou, že už nemusí. Esenciální olej tam u toho používáme, protože ona to je z mýho pohledu jakoby nejrychlejší cesta, jak si začít uvědomovat právě tu svoji podstatu. Či ono nás to na to navádí. Já jsem to měl vlastně první zážitek, když k nám přišel to 17. listopadu a učil s nás tam revoluční marketing, tak pak vlastně přešlo na to, že přines esenciální olej a já jsem si kápnul mátu a teďka prostě jsem zažil šok úplnej. Tam se něco stalo a já jsem nevěděl co. Vůbec jsem to nebyl schopný vysvětlit. Předtím to bylo prostě jenom striktní jako analytické myšlení, nic jiného jsem jakoby neuznával a teď se najednou stalo něco, co bylo nevysvětlitelné. A tam se to začalo všechno jako otáčet a jsem za to vděčný. A já vím, že spolu s naším
technickým oddělením. Vy jste tady ten váš postup nebo návod, to učení, dokonce připravili do nějakého online kurzu nebo materiálu a je to už ode dneška, myslím, k dispozici na našem webu, takže kdyby někteří posluchači měli zájem se dozvědět více, tak se tam můžou podívat a vy potom ten vlastní proces probíhá, jste říkali, na Zoomu, ne? Nějakým způsobem. Bude to pro nás novinka, protože my jsme to vždycky vedli vlastně osobně, ale zjistili jsme, že už to jako není možný dneska, nebo je to výrazně komplikovanější, takže jsme se rozhodli pro tu variantu online. Jsme přesvědčeni, že to funguje, protože Pavlína spoustu terapií vlastně vede po telefonu, kdy ty lidi ani nevidí a je to úplně jedno, prostě ke změně tam dojde pak takhle hnedka. Stačí jenom, aby došlo k nějakému uvědomění a najednou je to pryč. A je to čím dál rychlejší a jednodušší, takže ty lidi jsou připraveni. Takže jsme se i my otevřeli tomu onlineu, že to zkusíme. Pro nás to byla taková ochutnávka. Skvěle. A navíc jste potom k dosažení nejenom ve východních Čechách nebo severních, ale vlastně to omezení tam téměř není. Skvěle. Takže vy potom budete v kontaktu s těma lidma, nebo tam prostě je návody, jak pokračovat. Máte nějaké stránky, které byste chtěli zveřejnit, nebo kdyby vás lidi chtěli kontaktovat, nebo přes tady ten náš web a tu jednoduchost? Asi tam nějaké otázky můžou vyvstat. Po dlouhém přemlouvání jsme se i jako odhodlali, že natočíme nějaký video, takže tam je i jeden rozhovor, zatím jenom jeden jediný o jednoduchosti na YouTube. A když se tam zadá život je v klidu, tak tam se objeví naše fotka, je tam vlastně to jedno video. Rozhodli jsme se tam dát i další, třeba právě co se týká těch esenciálních olejů, aby lidi přestali jakoby ty informace hledat někde v knížkách, protože oni ty informace tam ani nebudou, zvlášť v těch směsích bevitu, tam buď to se to člověk jako, nevím, k tomu dojde nějakou intuicí nebo prostě zkušeností, že to používá a pak popíše, co se vlastně stalo v minulosti. Ale my máme totiž obrovský dar jako lidi, máme to od narození, že cítíme. A nejenom jako tím nosem, ale cítíme vlastně skrze tělo. S esencema se nádherně pracuje, nádherně si uvědomujeme, jak vlastně ty esence fungují jenom tím, že si vezmeme esenci, kápneme si ji do dlaní, rozetřeme a přivoníme k ní, inhalujeme ji a teďka vlastně vnímáme celé tělo. A teď najednou začnete jako pozorovat ty pochody a co se vlastně v těle děje. Stiší se mysl, vy pozorujete tělo a uvědomujete si, jak vlastně to jsou mocný dary, jak vás to jako vede. A s každým pracuje ta esence jinak. Ono se totiž nedá popsat, že něco je, já nevím, antibioticky, antiviroticky, anti. Já bych řekl, že ani jedno anti to není, že to je jenom půlka pravdy, že oni jsou naopak jako pro život, ale ty esence jsou jakoby přirozeně pro rovnováhu. Takže když je něčeho moc a je to zrovna bakterie nějaká, tak ono ji to jako zredukuje. Ale některých tam zase může být málo, tak je zase podpoří. A prostě oni jsou jakoby pro život, oni jsou pro rovnováhu. A rovnováha, harmonie, bychom mohli říct, je zdraví v podstatě. Ano. Já jsem vnímal taky, že za těch 8 roků, že se známe, myslím, že můžeme říct, že jsme přátelé, Určitě. že jste procházeli i různými životními peripetiemi. Já jsem to vnímal, že aspoň tak se i na Pavlínku dívám, že se s ní stala úplně taková vědma. A několikrát, co jsme se bavili, mě to vždycky potěšilo. Si říkala, že ty vidíš ten bevit vlastně i tak do budoucna, že tam je ten rozkvět. Já si pamatuju, kdy jsem ti psala možná před 5 lety, co vlastně je potřeba, co se týká produktu a marketingu, že Bevit nepotřebuje vůbec nic. Ty jsi dneska i vlastně v tom úvodním rozhovoru
se zmínil o tom, že jakoby usilujete o dokonalost. Bevity už je dokonalý. A my jako lidi, i možná ty jako ředitel, to můžeme jenom jakoby pozorovat. Protože tady je A užívat si to. Tady je božská energie, která je prostě daná. A ty tím, jak to držíš v té čistotě a pravdě, tak nemusíš dělat vůbec nic. Vůbec nic. Ono To se je to samo ten kolem nejlepší marketing. vyladí a Ano. Ty lidi sami půjdou po tom produktu a nevědí proč, protože ten produkt vyzařuje. A to si myslím, že je ta největší síla a ty můžeš jen pozorovat, jak se to celé děje. Je úplně jedno, co se děje ve světě, Bevitu se to prostě týkat nebude. Protože je v pravdě, protože je tam ta čistota. A ta je od začátku. Už v tom logu, už v tom názvu. A to je to, co vnímáme oba dva. Zároveň je tam obrovská pokora, kdy my jenom žasnem vlastně, co ty esence dokáží. Nejenom esence, máš C60. Bylo období, kdy bylo to velké téma, co se týká covidu, nebo co se týkalo covidu a očkování. A my už hned, ještě ty jsi nepřines ani tu lahvičku a já jsem říkala, nebojte se, nevadí, když se někdo nechá naočkovat, neřešte to, nebuďte ve strachu, Bevit něco přinese. A za 14 dní vyšla C60 a ty si i popisoval. Nicméně není to jenom samozřejmě pro lidi, co třeba se naočkují. Myslím si, že Petr krásně popisuje na přednášce, když se bavíme, co vlastně ta molekula je, že to vnímá jako náš zářič vlastně, že jenom se v nás něco jako spíná v lidech. Takže jsou to obrovské dary, co Bevit přináší a myslím si, že ani ty ještě netušíš, co všechno jsem včera přijde. shodou okolností potkal svého kamaráda a pána, který mi dělal v té předchozí firmě finančního ředitele, tak jsme se chvilku bavili spolu a on mi sám říká, že nás sleduje, že to je neuvěřitelné, co se děje jako Bevit, jak to roste, jak to expanduje a já jsem mu říkal, že mám taky jenom jediný komentář k tomu, že to je zázrak, pro mě to je taky zázrak, co se děje a jak to pokračuje dál a mám jenom radost, že můžu být u toho vlastně. Tak, my jsme my taky to právě vnímáme, že ta pravda, která zatím je obrovsky mocná a ona vlastně jako nepotřebuje žádnou externí podporu, tak. aby ji někdo nějak jako silně vyzdvihoval, jako se to děje prostě v jiných odvětvích, dejme tomu, protože tam právě používají právě ty reklamy a všechny tyhle ty věci, aby se to nějak jako drželo v tom vědomí lidí. Ale ta pravda, která je za Bevitem, je prostě tak mocná, že ona je prostě mocná sama od sebe. Ona může jenom jako tiše se tak jako usmívat, co se kolem děje a vždycky stejně zůstane jenom ta pravda. A ostatní pomine potom. Skvěle. Já vám moc děkuju, že jste vážili dlouhou cestu a přišli jste se podělit s ostatníma o svoje zkušenosti. Ještě jednou připomínám, kdyby někdo měl zájem být s váma v kontaktu online pomocí kurzu, mrkněte na naše stránky a na webu tam najdete jednoduchost se jmenuje. Jednoduchost. Takže děkuju a já se budu těšit, že zase někdy příště se uvidíme. Děkujeme. My taky děkujeme, těšíme se.